Vybíráte školní tašku pro prvňáčka, začněte velikostí. Tady vidíte batohy Ulita, které jsou ve velikosti mini a tady té říkáme Classic. Mini jsou pro úplně malé prvňáčky od 115 cm, v čemž jsou naše batohy Ulita jedinečné. A Classic od 123 zhruba centimetrů. Proč je to vlastně tak důležité? Protože aby vlastně anatomicky zakřivená záda mohla plnit svoji funkci, musí mít batoh správnou výšku. Batoh by se měl opírat o křížovou kost tak, aby při chůzi, když se jíždě hýbou, vlastně ten batoh byl stabilní. Přesto, že je tento batoh takhle malinký, tak se do něj pohodlně vejdou desky na sešity. Do batohu Classic se pak už vejdou normálně boxy na sešity, tady ty silnější. Tak a teď už víte, jak na to?